Milí čitatelia, vítam vás v našej knižnici. Dnes by som vám rada predstavila českú výtvarníčku, ilustrátorku, fotografku a literárnu autorku Silvu Francovú. Tá sa narodila v Prahe a vyštudovala Akadémiu výtvarných umení a pedagogickú fakultu na Karlovej univerzite v Prahe. Už počas štúdia absolvovala niekoľko stáží, ako napríklad vo Veľkej Británii a USA. Venuje sa ilustrácii, fotografii a grafike. Je spoluzakladateľkou časopisu Fotograf a vytvorila časopis pre deti Animáček. Spolupracuje s niekoľkými televíziami a s poprednými českými vydavateľstvami. Na svojom konte má niekoľko ocenení a grantov. V súčasnosti vyučuje na katedre výtvarnej výchovy na Karlovej univerzite. Žije a pôsobí v Prahe. V našej knižnici nájdete niekoľko kníh, ktoré Silva Francová ilustrovala, ale nájdete aj jej autorskú knihu Áďa spadla do kanálu, ktorú napísala v roku 2018 a získala mnohé významné ocenenia. Knihy, ktoré by som vám odporúčala, sú napríklad tieto. Púlnoční pohádky napísala Sára Sautková a je to príbeh o obyčajnej rodine, ktorá na seba nemá počas celého dňa čas, ale večer si spoločne rozprávajú rozprávky a niektoré dokonca aj prežívajú. Ďalej je to zbierka strašidelných veršov pre statočné deti a volá sa Máme kostru ve skříni a zostavil ju Ondřej Muller. No a potom je to taká zaujímavá knižka, ktorá sa volá Dedečku vyprávej o svete. Napísal ju Ladislav Špaček a je to etiketa a etika pre deti. A vo vnútri nájdete aj audioknihu. Máme v knižnici ešte aj ďalšie knižky a tie už na vás čakajú. Ahojte! Volám sa Jenda. A dnes vám prečítam zo svojej knižky Projekt Pes, ktorú ilustrovala Silva Francová. Tak počúvajte. Mieli ste niekdy nejaký veľký přání? Ale teď myslím nieco fakt veľkýho, co ste si přáli už dlouho, on nemohli jen tak mít. Ja jsem takový přání měl. Hrozně moc jsem si přál psa. Rodiče mi ho nejdřív dlouho nechtěli dovolit, ale to už jsem vám říkal, takže se nebudu opakovat. Důležitý je, že všechno dobře dopadlo. A víte co? Dneska si jedeme pro štěně. Hurá! No, ale kdybyste jenom věděli, jak dlouho a těžce jsem se musel rozhodovat. Nejdřív jaký plemeno, potom jestli to bude fenka nebo pejsek, jaký bude mít jméno, kde bude spát, fůra věcí. A dneska sedím v autě, jak natrní, pořád vystrkuju hlavu dopředu, jak želva z krunýře a přeju si, aby už byl vynalezený transportér, jako to bývá ve sci-fi filmech, aby jsme se mohli v mžiku ocitnout na té chovné stanici a nemuseli se ploužit po silnici. Tuhle chovnou stanici nám doporučila máma mojí nejlepší kamarádky Moniky, která cvičí psy pro postižené lidi. Už celý týden jsem na internetu toužebně vyhlížel, až se narodí štěňátka chodských psů. Denně jsem koukal na fotky, jak rostou a teď, když je jim 8 týdnů, si konečně jedeme pro jednoho z nich. Konečně už je to tady. Můj vysněnej pejsek ke mně, se rozběhl. Ach, já málem brečím, fakt. Nemůžu se toho jeho řádění nabažit. Ach, Daddy,
Dani! Volám na pejska, aby ho co nejdřív naučil jeho jméno. A měl by se jmenovat na D, protože je ze čtvrtýho vrhu a jména se dávají štěňatům podle písmen abecedy. Všichni jeho sourozenci se jmenují na D. Táta ze srandy navrhoval, že by se mohl jmenovat Duff. Jako to pivo ze seriálu Simpsonovi. A já zase chvíli přemýšlel, jestli bych ho třeba nemohli pojmenovat Darth Vader. Ale pak jsem si to rychle rozmyslel. Teda já jsem taky šťastný, že mám pejska. Ach jo. A je to tu. Smrdím a jsem plnej chlupů a poškrábanej na rukách a mám otisky brutálně ostrých štěněcích zubů. Takže teď jsem právoplatně pokřtěnej majitel psa. Totálně zamilovaný do svýho štěněte. Ach, milí kamaráti, prečítajte si môj príbeh do konca. Knižka už na vás čaká v knižnici. Ahoj!